to je rychlý auto. To je mega. Myslím, jak se celý zvedá, když přidáš, to je boží, ty vole. Přihřátý gumy hodně. Ten tady nechtěl řídit, cítit, že to jsou jako normálně silniční, to nějaký pilot sporty na tom. Jo, jsou obyčejný gumy, no. To je jako pak cítit. Dobrý, ale. Mně to přijde lepší než to šedý. Jo. Je to na to, že to je vlastně velký auto, tak mi přijde agilnější, tuší celkově. Jo. A zároveň ten motor má mnohem větší koule, že jo? No, má koulí až... Takže jako ten zvuk je jako velmi zajímavý. Jo. Zase tady nemůžu vypnout tu trakci úplně, takže mám tam nějakých 5 věcí a nejde mi s tím moc dobře jet, ale tak jenom tak pro srandu je to asi dostačující. No, jasně. Vystresovaný. Cože? Že docela tlačíme, ty jo. Já jsem se všiml, ty vole. Na motor hrozně. Ten je šílený, jako ty vole. A on je menší, lehčí, takže ty... Jo, jo. A na té rovince jako... Krávo! Do píči. Sorry. GTčko, ty vole. To je... Tam... Jo, tady nám ujede, že jo, tam on má grip, ale... Jasně. A pak na té rovince. To se sežrat úplně ten motor, ty vole. Úplně, ten jako chce všechny sežrat tady na tom pokroku, ty vole, ten motor. Přijde ty vole, jak prostě
Puma, co ty vole Jo. si tady dává jako myšičky k večeři. Jo, tady má navrch v těch rychlejch trošku. Jsme těžký, takže to trošku... Jo, to cítím, no. No, tady ty vole, tohle čus. Strašný. Prostě 60. Necháme to vychladit, tak to... Ty krávo. Pozor, to funguje, ne? Funguje to Bylo to jako obrovský auto s takhle brutálně velkým motorem. No. A fakt jako, ty jsi to přesně řekl, že to chce sežrat auto předtím. To je fakt jako zajímavý. Jako, nedělal jsem si žádný očekávání, protože jsem se naučil během toho testování aut nemít žádný předsudky, žádný očekávání, ani jako negativní, ani pozitivní přehnaně a počkal na to sezení. Jo, A jsem teda v zásadě mile překvapen, no. super. A to vem si, že teď jako na těch gumách se lítalo celý den tady, že jo? Prostě to tam už není buch. A hlavně jsou to jako silniční gumy, jo? tak, Víš, jakože... tak. Jo, převodovka by mohla být o trošičku lepší, jenže zase naladěná do GTčka, tohle auto není na okruh, tohle auto je prostě na rychlé dálniční cestování a někam na Rivieru na kafíčko. No, jasně. Takže na tu úlohu to splňuje nadstandardně, že jo? Jo. A má to hodně podobný projev jako to menší, ten Vanquish. Má to jako stejný podpis, ty auta, jako, Jo, jasně. ale fakt paradoxně tohle větší auto se mi řídí jako líp. Jo? Jo. Super. Možná ještě budeš mít čas zkusit to Vantage. Jo, zkusíme. Jestli bude volný, tak... Jo, protože to je... Na to jsem zvědavý, co ty řekneš. Jo, samozřejmě jedeme na 80%, protože nechci kurvy gumy, brzdy No, a jasně. dalo by se víc tlačit. Ještě s tím musíme dojít domů. hele. No, dalo by se tlačit, ale prostě nechci to zběžně hrotit.